stop. Ne. Počkej, pozor. Dnes máš svůj den, život letí ti dál a píše ti ten, kdo tě má v srdci rád. A tahle píseň ode mě je dárek, mý přání. Dnes máš svůj den, kdy tě přivítal svět, ať s úsměvem vkročíš do dalších let. Ať spoustu dobrých přátel na blízku máš, vždy máš. Přeji ti v lásce žít, hlavy jasný umí. Štěstí ti od srdce teď posílám, narozenina. Tohle je přání, Nejlepší ti přejeme. naši dárek sídla to máš. Nejhezčí dárek chci ti dát, narozenina. Posílám přání v tónech sní, od srdce dárek na všední. Teď si ten nejlepší člověk v mém světě, krásej a štěstí. Pro mě ty víš, znamenáš mnohem víc. Nejcennější věci nelze koupit ani za milion. Teď máš tak spálně si se všechno přání, co máš, stanou se skutečností neskutečnou. Když svíčky zhasnou, neboj se svých slyší, jako slova rozesní.